Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho Snowrada. Já se tady vydávám od naší poslední vykládky na první nakládku. A jdeme udělat úkol na špici světa, což znamená, že musíme někde sehnat spotřební zboží, naftu, dřevěná prkna. Tím pádem to vezmeme tady hezky pěkně vrchem. Ono by to měla být docela absolutní rychlovka, tenhle úkol. Takže by to snad mohlo běžet úplně v pohodičce. Akorát teda já zajedu první pro spotřební zboží. Asi tam teda vůbec dojedu a nikde se tady nevysekám. A to tady jaksi klouže. A kdyby tu byla zima. Tak, benzína. Super. Vezmeme to zrovna přes ňu. A já se tady nakoupím. A nafta. Dvakrát. Stačí. Vezmeme dvakrát naftu a já se tady ještě zajedu pro dřevěná prkna dvakrát. Oj. Trošku to tady skáče teda. Ale dobré to je. Dobré to je. Tak, zatáčej. Oj. Už jsem čekal, že to tady sejmu, jo. Takže tady teda ne dřevěná prkna. Tady by mělo být potřební zboží na přívěs. A jo, je to tam. Oj, tady se asi nevytočí. Ale jo, třeba jo. Který vůl jsem tak zaparkoval, toho Derryho. By mě fakt zajímalo. Tak, dobrý. Můžeme frčet. Konec. Jsem to zvládol. Dobré to je. Tak, a frčíme teda asi na vykládečku. No, možná ne. Já se teď tak koukám. Já jsem tady nechal ještě jednu vlečku. Tady jsem nechal jednu vlečku. Stůj. Co tady máme po cestě? Co bych mohl tak nějak naložit ještě? Mohl bych se zbavit nafty. Ale... A to asi nemá úplně smysl. Nic, frčíme tam, frčíme na tu vykládku. No, nakonec je to docela v pohodě. Teď vlastně budeme mít splněné dvě nafty. A budeme mít splněné... spotřební zboží dvakrát. Což je hodně v klidu. Tím by tam měl být problém, no a potom teda vlastně si ještě musíme zajet na pilu. Tam si nabereme nějaké ty prkniska. A nabereme potom ještě tady něco málo nafty. A já doufám, že zvládnu odbočku dobře. Kdyby to mělo být tyho brzdy. A jo, tady až na to je další. Dobré. Takže tady má to se teď teda musíme vydat. Aby jsme to tak nějak se toho zbavili, toho nákladu. A mohli jsme brát ti další. Paráda. No, aspoň si teda vysekáme pár těch úkolů, co tady jsou ty jednoduché. A tak nějak se budeme asi připravovat na nákladu apokalypsu. Protože ta teda bude fakt zajímavá.
Tak, dostav. Jdeme to vyložit. Parádička. Jsme prázdní. No, to by mě možná nakonec aj vyšlo. Možná by to fakt vyšlo. No, dobrý. Tak, frčím teda pro ty prkna, takže já to teďkom asi vezmu zrovna důle. Asi proč ne? No a... podíváme se potom na další úkoly. Já bych potřeboval ještě teoreticky na Derryho ideálně hodit nízký návěs a chtěl bych se zbavit toho jednoho dlouhého návěsu, který máme vlastně pichlý tam, kde stojí Derry. Já jsem to tam chtěl jít nabrat, ale já jsem jako si tak nějak říkal, no, že to asi neprojde. Protože jsem Derryho přidělal na ty těžké věci. No a taky to teda neprošlo, ale to nevadí, já ho potom když tak přelupnu, anebo bych to možná potom poprodával tady s tímhle, uvidíme. Ono by to spíš chtělo asi něco málo, malinko rychlejšího, což by bylo asi ideálnější tady s tím, to spíš tam potom zajet. Tady je to úplně otřesné, v to kůže. Pojď, pojď, ubry. Dobrý, zvládáme. Jaj. To jsem teďkom teda docela osekl dost ty pružiny. Tak, dřevěná prkna. Souhlasím. Dvakrát. Prosím. No a doufám, že ještě než stihneme tmu a bude noc, tak zvládneme naložit aj nějakou tu naftu. A teoreticky bych to zase mohl celé oběd, ale to se mě teda fakt asi úplně nechce. Takže to přece jenom vezmeme tady má. A vrátíme se teda po svých stopách. Doufám, že po svých stopách. A nepřijdu zase od tlumiče. Ale snad ne, vidíme. Když se mě podaří netrefit žádný shooter, bude to fajné. Tak, no a já si myslím, že bychom to mohli malinko zrychlit, protože přece jenom benzínu je cesta daleká. Takže jdeme na to. Tak jo, jsme tady. Já se teda teďkom zbavím. Zbavím nákladu. Takže zpráva nákladu. Máme to splněné. No a tady se teda ještě juknu na přívěsy. A ten připojený teda prodáme. Protože já mám další zaparkovaný tam na tom mostě, takže tak nějak absolutně nepotřebuju mít dva. A jak to vypadá teďkom teda s těma našima úkolama? A dodávka pro polární základnu. Kovové trámy, cihly. A kovové trámy.
cihly tady kde si nahoře. A jo. Cihly a ještě tam bylo cosi. Nafta. Nafta. To nepotřebuju teďkom. Spousta objednávek za 31 litrů. A nákladní kontejnery. Dvakrát. Betonové desky. Dvakrát. A jedenkrát nadměrný náklad. To je taky někde. Fuč. A všecko to máme dovést. Jo, toto je ale do Pedra už. Ty vole, tady toho je... Ne, tady toho je strašně moc. No, víceméně. První teda musím udělat nadměrné náklady. A což máme dovést sem a oba dva jsou v severním přístavu. Já to vezmu ten úkol. A uděláme to tak, že... A Derry. Derry to teďkom asi půjde obstarat. No a mohli bychom si teda v této epizodce zajet. A ten jeden velký nadměr. Jeden nadměr. A uvidíme, jak to bude s časem. Protože buď si ho jenom nabereme, že bychom si tam jenom dojeli. A nebo si ho zrovna i odvezeme. Uvidíme, jak to všecko půjde. Nebo nepůjde. Mě by hlavně zajímalo, kam proto až musím jet a co to vlastně teda vůbec je. Ale na Derrym mám momentálně Eloy Drift. Na Derrym mám momentálně hozený velký, vysoký závěs. Takže by teoreticky mohl odtáhat všechny tady tyhle velké bestie. Tak jo, jsme tady. A nejsme tady. Dovez do skladiště Horská Bystřina. Nadměrný náklad. Ten nadměr tady někde vezmu, nebo ne? Nadměrný náklad. Vezmu, ale... Jeden povezeme na Horskou Bystřinu a druhý taky. Horská Bystřina je tady nahoře. Proč mi to ukazuje bílé údolí? Bílé údolí. Protože nadměrný náklad jde koupit i zde. Ano, tak to chápu. Takže v pořádku, může být. A co to tady mám za káry? Tady mám GMCčko na dřevo a Anka, jasná. Takže tady úplně nic. Tak jo, jak to teďkom uděláme? A tady máme skautíka. A já nevím, tady je to tak nějak všecko přes celou mapu, takže... Prodejna přívěsu tady je. Akorát si teda říkám, že možná bych to mohl vzít ten nadměr na nízkém závěsu. Což by bylo asi možná o něco lepší. No každopádně, jedeme sem teda. A ještě uděláme jednu věc a to je 6 hodin ráno. No a frčíme teda, aspoň do toho přístavu. Ono to teď bude docela nadlouho, já jsem myslel, že ten nadměr bude nějaká hovadina, jakože na kolách, už přímo jenom na zapojení. Jo, to mě teď nedošlo, jau. Mně teď nedošlo, že to bude vlastně skrz nakládku, že to bude asi jenom ten kontejner obrovský. No ale...
Tyjo, tady na to se mě asi ale nebude chtít jet úplně s tím velkým přívěsem. No nevím, no uvidíme. Oj, jak tam zahučel. Pojď, pojď, zaber. No, bude to zajímavé, bude to zajímavé, když tak si jeden nadměr vezmeme tady mato, nebo tady mato. A když tak bychom si potom druhý mohli vzít zase z druhé strany. A tady mato je to pohlavní pořád důle. A já se tak dívám, já bych se to mohl klidně uspíšit s tím, že bych skočil do garáže. A já to udělám, protože já ho stejně přidělat teda na tu nástavbu tam hodit nízký. Takže pojďme na to, opustit garáž. Může být, ušetřil jsem si teda kousek cesty. No a budeme se teda podívat do toho přístavu. Já bych si tam vzal ten modrý. Co mám vlastně, co jsem chtěl teďkom brát vedle. Na té, ach jo, na té horské bystřině. Ale já si ho teda tady koupím, potom si zrovna tam ten aj odevzdám. Až budeme na druhé mapě. Protože proč ne? Tady je to strašné ježdění, tyjo. Bo ježdění je to dobré, ale tady tohle strašně pomalinky zatáčí. Strašně stuha to jde. No nedá se nic dělat, jak to snad zvládneme. A i s tím přívěsem obřím. Ale jo, mělo by to snad být všecko v pohodě. Už jsem s tady mato vézl. Tady tuhle velkou hovadinu, co si pamatuju, takže jako ono to docela šlo. Takže by to snad mohlo být úplně v pohodě bez problémů, no ale hold budu teda muset trošku víc točit a je to pomalejš, no. Ale zase ono to teda hodně přidá, že to bude vlastně jenom obyčejný přívěz a nemusím přímo vést žádného obřího vergla. A jak to tady vypadá, to je pořád pohlavně, tady nemám co řešit. Takže to je v pohodě, akorát teďkom tady vlastně nevím, jestli ta hnusná voda, ta cesta, to nebude s tím sněhem, ale asi ne, to je zase na té druhé mapě. A ty úplně první. A uvidíme. No, dobrý to je tady jenom obyčejný most, takže to je v pořádku. Tak jo, frčíme do toho přístavu. Sousek, za chvilku bychom mohli mít docela světlíčko už. Já doufám, že tady netrefím moc šutrů. Že to auto nezničím ještě než vjedu. Jak už se mě teda podařilo. Tak, dobrý, už jsme tady. Teď teda koupím nějaký ten návěs. Koukal jsem, že by tady měla být prodejna aj. Tak, já se jenom podívám. A nadměrný náklad chce štverk. Takže to prostě budu muset vzít ten modrý, ať chcu nebo nechci. Ale to nevadí, vezmeme ten modrý. Furt je s ním lepší poježdění, než úplně s tím obřím těžkým. Tak, já se tam docouvám snad ještě tento rok. Takže tam nejde fuknout trošku víc toho plynu. Tak, stav. A co tady máme? Podvalník s rampama. Je to možnost, ale nechci. Snížený. V žádném případě. A snížený. Návěz s bočnicama, tento chci. To je pětka, není tady něco na tu čtverku, ne, ale to nevadí, tak budeme mít prostě pětkový a je. Vždy
teď o co jde, akorát jsme teda o jedno místo delší, no. No to už by asi zase tak nevadilo. Tak, dostav. Nadměrný náklad, fukni ho tam. No a máme teda splněno. Můžeme pomalinky vyrazit klidně na cestu. No a s tímhle teda povolíme na továrnu do Horské Bystřiny. A což je teda zase zpátky. Tady se trošku obávám té cesty, té zatáčky. A vlastně to bude všecko v klidu. Takže jo, já si myslím, že pravení jsme. Momentálně to stejně teda bude jen o těch nákladoch teďkom. Přes ten nadměr absolutně ani nevidím. Ale tak. Pohodě. Spouštět kolo asi zřejmě bych řekl, že ani nemusím. Mělo by to být všecko v klidu snad. Ale vypadá to hezky. Vypadá to moc hezky. Protože tam nebyl ten štverkový zbočnice. Na jednom místě mi tam teď docela štve, že tam zavazal. Ale nevadí. Takže jo, já si myslím, že můžeme klidně vyrazit. Asi bych to tady možná i trošku zrychlil a uvidíme se. U brány na Horskou Bystřinu. Protože to esíčko u té brány jsem opravdu, ale opravdu zvědavý. Tak jo, přátelé, jsme tady. Jsme tady u toho zamrzlého čehosi. No to vlastně moc zamrzlé není tady ta silnice. Takže tam hlavně zase nevletět.
No ale jsme u těch hasiček, že teda by mě fakt zajímalo, jak to půjde projet. Ale jako docela to hezky kopíruje, takže asi fakt problém nebude. Akorát to chci si trošku nalíždět a bude to dobrý. No, vidíme, kam s tím potom teda ještě máme jet. Hlavně zpomal trošku, do kopce se ti nikdy nechce, teď valíš. Tak, dobrý. Už si nadjedem. Mělo by to být pak v pohodě. Už to tady jaksi škrábu ty svodidla, bych řekl. Ne, pohodička. Hezky to jde, hezky. Tak a jsme teda u toho mostu. Super, přejezd. Tak, Horská Bystřinka zasvětla. A pojďme se teda podívat kam s tím, do továrny. No, a kudy tudy? To bude zajímavé tady. Ale tak vyzkoušíme, no. Zkusíme tam přes tu křižovatku, z této strany se tam třeba půjde dostat lépe, než naposledy. Naposledy z tu obří cívku. Ale to jsme teda jeli, no taky vlastně dole, ale z druhé strany, no. Teďkom pojedeme z této, co? Bude to zajímavé asi zas. Ale rozhodně to tady s tímhle teda půjde trošku lépe. Tak, no nebo to tady švihneme zrovna rovno, teď tam zrovna zaparkujeme. Tak, já potom po cestě zrovna tento prodám. A udělám výměru. Tak, opatrně, tady to trošku objedeme. Dobré, asi jo. Celé to vychází, teď jsem se lekl, že tam byl pařez už normálně. Tak, uděláme tu stejnou chybu. Ale, trošku si nadjedeme. No, teď by to snad mohlo vyjít úplně v pohodě. Jo, tohle vyjde úplně v pohodě. Tak jo, super. První část mi byla teda už skoro hotová. Tak, tady pomalu trošku přes ty šutry. Ať to tlumiče moc nebolí. Už máme tak zničený motor. Hnusné záterasy bacha. S těma bývá vždycky problém. Jsme tady. Tak, pojď, pojď. Třeba, ale jo, srazil se do potvoru. Tak, já se tady teda zkusím nějak zázračně najet. Zrovna to tady teda vyložíme. Jsem udělal pěknou hovadinu, že tam couvám. To jsem zase udělal hovadinu. Oj. Tak, teď se teda vytočím, to by tak nějak ani nešlo. Ale já se tam potřebuju zajet stejně čumákem. A to si myslím, že se tam prostě nevleze. Takže co už. Já si teda... Ale to už. Já si teda zase podsouvnu trošku. Tak, dobrý. Dobrý.
kola by mohly mít trošku větší rate. To je strašná tady skuntok. Správa nákladu, vem si to. Jsme volní. A tím pádem máme dovést nadměrný náklad do skladiště. Takže pofrčíme zase pro nějaký ten nadměr. Takže já to udělám tak, že zrovna tenhle prodám. Vezmu si ten nahoře a s tím už si to potom odjedu. Takže tento prodej. Tak a jsme volní. Paráda. No a já si myslím, že teď už by to teda asi pro tuhle epizodku tak nějak stačilo. Ode co odježděné máme. No a v příští bychom zase pokračovali. No jak doděláme tady těch, ten nadměr a uvidíme, co potom teda budeme potom nějak tak táhat dál. Ale chtěl bych asi zkusit vyměnit pak ještě auto a zase se trošičku projet s něčím jiným, ideálně s Ankem. Protože on není vůbec k zahození, dobře se v něm jezdí, pěkně jezdí. Takže asi bych to viděl nějak tak. Tak, opatrně tady přes voděnku. Všechny cesty vedou přes pilnicu. Dobrý, dobrý. Akorát jsem teda asi mohl jet spíš druhou stranu. Když nad tím tak přemýšlím, ono by to nejspíš bylo kratší. Ale to nevadí. Vezmeme to tady má. Vezmeme to tady má a já asi teda zrovna jedu přímo pro tu nakládku, asi nebudu zase vracet. Tam ten přívěs můžeme prodat víceméně tak nějak kdykoliv. Takže to asi nebude úplně problém. Spíš přemýšlám, že bych potom tady tenhle tu vlečku sebou vzal. Ne? Ale zase dá se prodat kdykoliv. Takže proč to dělat složitě, že? No a tak nějak spíš přemýšlám, že bych možná zkusil potom druhou mapu. Zase jet na nakládku trošičku jinam. Vzít to vedle. Tak, zastav. Na tu druhou mapu zrovna. Tak, jsme tady. No já se tady ještě malinko popojedu a nevím, no, přemýšlám, že bychom fakt zajeli na tu druhou mapu, ať se projedeme zase druhým. Druhou stranou, na druhé místo. Což vlastně teď přemýšlám, že my už na té druhé mapě vlastně jsme. Jsme. Výborně, teď to teda budeme brát od letiště. Takže pojďme na to. Vrátit auto. Pustit garáž. Aha, bomba. Máme to zkrácené, co to šlo. Takže to si myslím, že je úplně v pohodě. No a mohli bychom teda potom zajet, naložit teda vedle. No a naložíme na letišti a potom pojedeme trošku inčí stranou. Takže jo. Já si myslím, že pro tuhle epizodku by to stačilo. Budeme se těšit. Budu se těšit na další. A v další si teda projezdíme zase tady tu spoustu objednávek. Splníme si ten další nadměr. No a budeme pokračovat dál. Takže vám děkuju za sledování, děkuju za podporu. Mějte se krásně, hezký den a nazdar.